Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. A dnešní videjko nebude gameplayový, ale opět se podíváme uh, na našem komunitním Discordu v sekci novinky. Uh, když tak odkaz samozřejmě v popisu, už je tady na tom Discordu. 2233 lidí, to je naprosto huge, moc vám děkuju. Samozřejmě joiněte, uh, jedná se o největší československý komunitní Discord nejen na Vod Blitz, už je, jsou tady kategorie i na jiné hry, ale samozřejmě Blitz tady převládá, jsou tady i různé další kategorie, za, jako za kterýma se rozhodně vyplatí na ten Discord joinout. Každopádně náplň dnešního videjka bude, že si podíváme na věci, které nám přijdou v budoucích pečích. Uh, bude tady i blízký event, je to docela hodně, takže se na to rovnou vrhneme. Uh, VGčko začalo předělávat zvuky výstřelů. VGčko se k tomu vyjadřilo na jejich, na jejich vlastním Discordu. Vlastně problém byl ten, nebo ta teorie, nebo co jsem já četl, možná k tomu bylo ještě nějaký jako jiný, jiný vyjádření. ale co, co jsem já četl, že VGčko dělalo ty zvuky výstřelů na jejich extrémně high-tech v jejich prostě milionových studiích. Nevím, repráky telefonu prostě nebyly schopny podat, Takový zvuk, jaký třeba VGčko testovalo uh, na jejich kvalitní technice. Proto ty zvuky výstřelů zněly tak špatně, jak zněly. VGčko to uznalo a testuje nový zvuky výstřelů. Můžeme si ukázku. Zní to podobně, jako na PC vodku mi přijde. Takovej... Nedokážu to asi popsat, bude tady ještě jeden výstřel, soustředit se na to, poznáte to sami. Já to dám víc na hlas. Takovej, ten výstřel z zní prostě líp. Tady ty zvuky, jestli budou implementovaný do hry, jestli uh, budou ty různý kalibry těch děl konečně nějak jinak, nějakým způsobem dobře. Tohle je za mě, za mě dobrá zně. Já jsem rád, že VGčko aspoň uznalo to, že něco se jim úplně nepovedlo, pracuji na revorku, takže za to palec nahoru. Máme tady Hello event, Uh, video najdete na oficiálním kanále Blitzu, v podstatě uh, to bude takový klasický lovínský event, jako byl třeba Lonin nebo předloni uh, Budete v tom eventu moci získat dva tanky, uh, jeden z nich bude v podstatě pětkový Excelsior, nějaký naskinovaný. Uh, tady ten event bude uh, jako egyptsky tématický, um, nějaký screeny tady asi nejsou, ale uh, bude mít egyptskou tématiku. A případně v tom VG videjku uvidíte víc, nebo už za velmi krátkou dobu ve hře, protože Halloween se nám blíží. No a sedmičkový stroj bude faraon, Pharao, uh, který bude mít speciální mechaniku Desert Force. Sám doteď přesně nevím, uh, co ta mechanika bude dělat. Um, pre... Četl jsem, že to může být něco na pohyblivost, četl jsem, že to může být něco na opravu pásů, nevím... Uh, nechci tady kecat, uh, nikde jsem fakt neviděl, není to tady napsané, s největší první ne, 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 a uh, helovínský, ne, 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 ani, ani, ani tady není žádný info. Uh, takže asi ještě se, asi si budeme muset ještě počkat, aby jsme zjistili, co to je za mechaniku, každopádně na tenhle ten stroj, až bude ten event aktuální a bude up, tak samozřejmě můžete čekat nějaký videjku, případně nějaký streamec, to by přece nebyl helovínský event, aby jsme ten tak neudělali, že ano. Uh, Budou uh, na Halloween opět uh, režimy, budou Mad Games, bude uh, Burning Games, bude Uprising, budou tam nějaké nové schopnosti. Takže pro uh, vás, enjoyer game modu, jestli vás baví tady ty game mody, tak uh, to asi bude docela zajímavý ale to se mě tak nějak netýká, protože mě ty mody nějak nezajímají. Ale co je asi jedna z nejlepších nebo největších změn za mě, pro mě? tak jsou nový legendárky a nový styly legendárek a vlastně způsob, jak VGčko asi začne dělat legendárky. Už jsme toho byli svědkem u třeba LTčka, kde, LTčko legendárk, kde legendárka LTčka má vlastně animovaný ten radar, TPčko má animovaný granátomet, který se uh, vlastně elevuje nahoru a dolů, no a přijdou nám další legendárky. Legendárka na Isunu, je řábem, vypadá to mega dobře, Legendárka na derpsůčko Derpsučko, opět tady je nějaký jeřáb, jo, vypadá to prostě strašně dobře. A přijde mi, že tady to ještě není ani v PBR. A to znamená, že by mohli dát jako, nějaký tanky do PBR. E s tovka dostane druhou legendárku, opět takhle v podstatě jakoby 3D modelu, a budu tomu říkat 3D model, stejně jako na PC vodku. A 3D textury, maskovací sítě, tady je náhradní prostě pásy, blablabla. Bla, bla. Vypadá to fakt moc pěkně. Uh, legendárka na padestovku, velmi vtipná legendárka, velmi vtipná legendárka, vypadá to zajímavě, nebo takhle, já jsem samozřejmě zastánce tady těch jako realistických kamufláží, jo, to vypadá prostě skvěle. Na druhou stranu některé tanky, když mají nějaký takovýhle denk kamo, jako třeba to pade nebo třeba jako ten Type 57, uh, to mechakamo asi mi to nějakým způsobem nevadí. Hele, já to kamo koupím, vypadá to z z zajímavě. Jak je ten obličej na té oscilační věži? Je to opět vidět v tom videu od VG. -čka. Když zvednete dělo, tak to vypadá, jako by se ten tank usmál. Je to dobrý nápad, líbí se mi to. Líbí se mi ten nápad, nevím, jestli se mi to líbí úplně vizuálně, ale je to rozhodně zajímavý. A E75 dostane takovouhle legendárku s takovou extrémně černou částí na věži. Tahle Ta leta černá je tak moc černá, že v podstatě není vůbec vidět textura toho stroje. Uh, opět to je vidět v tom VG videu, já vám ho když tak na linku do popisu. A můžete si tam projet ty kamufláže, VG, tam má k tomu nějaký, uh, nějaký sestřihy. Takže se na to určitě můžete podívat, tady jsou pak ještě nějaký... Uh, takhle to nějak bude vypadat. Asi na druhou, jako asi why not, pokud... A, zase, pokud S75 e třeba bude v PBR, tak by to mohlo vypadat pěkně. A devítková raketa dostane tohle. Což se mi fakt jako vysloveně jako, jako hnusí. To se mi jako nelíbí. to se mi jako nelíbí. Uh, někomu se to líbí, už jsem se s takovými lidmi potkal, ovšem já fakt nejsem jeden z nich. Tak, ale takovýhle pěkný, zajímavý legendárky samozřejmě budou dostupné, předpokládám, pouze za góly. Uh, tady a na té pardon e killu se dovedu představit, že to kamu bude stát třeba 5000 goldů, ale vypadá to dobře a VG zase dělá něco pro to, ať, ty, ať ta hra a ty tanky vypadají uh, nějak líp. Tady jsou ještě uh, vlastně screeny, tady je vidět žebřík, uh, na tom e vzadu bude uh, nějaká deka nebo celta, vypadá to moc pěkně, uh, tady je isunka uh, s jeřábem, isunka z boku s jeřábem, tady bude sněhová radlice, nebo nevím, jestli to je sněhová radlice, jestli to není taková ta podpěrná radlice na tanku, která se zarazila do země, aby jako pomáhala se zpětným rázem při výstřelu, I don't know, nějaký tankový nadšenec, mě to určitě když tak doplní. Ta pade stovka, uh, <laughs> jako je to vtipný, je to prostě vtipný. E75, co jsem ukazoval už před chvilkou, a 92 E1, devítková raketka bude vypadat takhle. Uh, VG nám oznámilo dva nový a prémiáky, nebo možná tohle to bude kolektor, každopádně tohle to je z STRV, z Třevoka. Je to v podstatě podvozek krana a věž Centuriona 7.1. Otázka je, jaký to bude mít dělo, na PC vodku to má dělo, myslím se, 400 alfou. Tady ten stroj by mohl být v blicu docela dost zajímavý, protože na PC vodku má hodně tvrdou věž. Je to v podstatě věž RAACčka. Je to v podstatě věž RAAC i silou, to znamená, máte opravdu hodně, hodně dobrý turret armor. A podvozek krana, jestli to bude mít lepší pohyblivost než ty švédské heviny, a mohl by to být zajímavý stroj. Bude se jednat teda o devítkou švédskou hevinu a upřímně tady na ten stroj se docela těším. A Alt Proto 30, a francouzský osmičkový středák, taky docela zajímavý a na PC vodku. Uh, už se taky nějakou dobu vyskytuje tam na něj, byl myslím nějaký uh, maraton. Um, nějak o tom stanku ačkoliv jsem docela aktivně jako uh, sledující dění kolem, nebo kolem PC, Vodka, nebo prostě koukám hodně na streamy PCV a teda, teda. Tak tady ten stroj jsem za stolik neviděl u nikoho hrát, a ovšem vím o co jde. Je to v podstatě, dá se říct, devítková AMX30 s trošičku jiným podvozkem a uh, dělem, který bude mít uh, malou alfu. Uh, mohl by to být zajímavý stroj. Um, nejsem si jistý, jak to je s armorem, nechci tady kecat, uh, počkáme si, až uh, budou liknuty nějaký další staty, pak určitě můžete čekat nějaký videjko, uh, kde se pobavíme o těch tancích vzhledem k tomu, uh, když už prostě budeme mít před sebou na obrazovce ty staty, jestli bude třeba dobrý nebo ne. <coughs> Pardon. Tohle ten faraoh, uh, na faraoha půjde uh, udělat i legendárka, Myslím si, že to, tohle je defaultní faraoh a tohle je s tou legendárkou, že to je prostě poskynovaný. Um, tohle je ten Excelsior, uh, který se jmenuje jakže? Bylo to tady je napsaný. Jmenuje se... MedJ, mm, ok. MedJ. Tak, uh, to byly nový tanky. Uh, Battle Pass na uh, prosin... Uh, ne, na listopad. Battle Pass na listopad. Bude Churchill 7. A tady ten Churchill 7 se později ukázalo, že to bude Churchill 7 Defender. A teda, myslím si, že to je ono. Ne, tak to asi není ono. Ale jo, je to ono. Uh, bude to Churchill Defender. To znamená, pokud VG bude respektovat ten trend, že každý Defender tank má zásobník, tak by to mohlo být Churchill se zásobníkovým dělem. Což ačkoliv vůbec nejsem hráč low mohlo by to být docela zajímavý. A uh, přímě fakt doufám, že to bude mít zásobník, ale hodně Battle Pass tanků mělo zásobník, takže já si myslím, že, uh, by, to, že, by, to, že by tomu tak být opravdu mohlo. Uh, tady je uh, právě to, co jsem četl, track system looks to be faster track repair, uh, že ta nová mechanika vám bude rychleji opravovat pásy. Uh, ale jak říkám, uh, asi bych si rád počkal, až bude ten stroj opravdu implementovaný ve hře a přesně si vyzkouším, co to mechanika dělá. Ať tady nedeinformuju. Uh, Nový stroj uh, IS2, uh, IS2 I Shielded, myslím si, že jmenuje, už jsem o ní mluvil už docela přehodně dlouhou dobou, přímě vůbec nevím, kde ten tank je, možná bude z nějakého eventu a legendárka na něj Swimming, uh, kde na něm budou prostě bojky a pneumatiky, a prostě nevím, vůbec, jak se mi to nelíbí. Neláká mě to. Uh, a pak tady máme ještě nějaký uh, battle, uh, battle Passové kamufláže. Passové kamufláže teďka z nadcházejícího uh, listopadového passu, tady ta nevypadá vůbec špatně, tady ta v pravodole. Uh, a animované kamufláže v příštím peči 9.3. Uh, budou nějaký, to budou pravděpodobně eventový. Uh, a tadyhle. Někdo mi do komentářů psal k čemu, nebo k čemu je dedikovan tady to kamo, je to nějakému svátku. Teďka nevím, zapomněl jsem to. Byl to nějaký španělský název, podle mě. Takže když tak vám to tam někdo hodí zase do toho komentáře. Tak a to je, myslím si, že není to všechno, není to všechno, protože ještě byla oznámená, ještě byla oznámena už před nějakou dobu nová mapa. Její Minimálně work in progress, název. Uh, nese název uh, Lagoon. Bude vypadat takhle. Je to taková. Vypadá to dost bažiná mapa, bažiná lomeno písek, to znamená špatný odpor terénu. Jako vypadá zajímavě. Mm, já, jsem, já jsem se snažil přemýšlet, jestli mi nepřipomíná nějakou jinou mapu. Um, tady je pohled z dálky. Hele. já si myslím, že těch map ve hře není, úplne, no, není málo, ale mohlo by jich být úplně víc, kdyby jsme měli víc map ve hře, podle mě to vůbec nikomu nevadí. Kdyby VG zapracovalo na jejich map designu a přidalo nám dvě, tři nové mapy třeba do konce roku, tak by to byla naprostá paráda, což všichni víme, že se nestane. A podle mě ani tady ta mapa nepřijde do konce roku. Ale minimálně v příštím roku bychom mohli dostat nějaký mapy, protože poslední nová mapa, ani nevím, která byla. Poslední nová mapa byl vlastně Molendík. A to už je půl, tři čtvrtě roku zpátky uroku určitě. Takže tak. A, takže docela zajímavý a jsem zvědavý, co s tím VGčko vymyslí tu mapou. Takže tak, to by bylo teda um, informační videjko k tomu, co se nám um, jako kuchtí uh, v kotlích VGčka. Uh, docela zajímavý věci, hodně se mi líbí ty legendárky. Uh, na upcoming tanky jsem taky docela zvědavej. Uh, můžete mi do, určitě do komentářů napsat, co si vymyslíte o kamech, o nových tancích, o mapě uh, a celkově o tom jaká bude třeba budoucnost Blicka. Děkuji, že jste moc, děkuji moc krát, že jste koukali tady tohleto videjko, budu moc krát rád, když tam hodíte palec nahoru, když budete odebírat, v popisu máte ještě jednou ten náš komunitní Discord, kam určitě joiněte po joinutí tady v sekci rules, přeštěte a potvrďte pravidla, v moment, kdy potvrdíte pravidla, tak se vám odemkne celý Discord a můžete se tady i naklikávat vlastní role na jakém zařízení hrajete, jestli hrajete lolku, jakou tady máte roli, už je tady toho docela hodně. Uh, máte tady i up-to-date uh, novinky, třeba jsme se tady dozvěděli. Takže určitě joiněte, budu moc rád, samozřejmě tady shareu taky všechny streamy, všechny videjka, nic vám ne neunikne. To všechno, děkuji ještě jednou, mějte se, zatím ahoj.